Čau lidi, po dlouhé době tady další video a já bych v prvé řadě chtěl poděkovat všem, kteří to vydrželi tady toho půl roku bez videí a neodhlásili odběr mého kanálu a jdem se podívat na opravu tohoto digitálního budíku. Když se ke mně dostal, tak tam svítily jenom některé segmenty na displeji, já pak schválně ukážu, jak to vypadalo ještě a servis ho vrátil prý jako nerentabilní opravu, že tedy se jim nechtělo to opravovat a mně stačilo vyměnit jeden kondenzátor a budík se rozběhl. Teďka tady na kameře se některé segmenty zatmavujou, takže proto to je všelijak divně naklápím. A já si to vysvětluji buď to nějakým odrazem světla, nebo tím, že se frekvence blikání budíku, jak tam multiplexní řízení shoduje s frekvencí snímání kamery. Takže už to nebudeme dále zdržovat teorií a půjdeme se podívat dovnitř. Tak v tuto chvíli tady můžeme odklopit toto. A teďka zase některé segmenty svítí, některé ne. Tady teďka je 4.02, což není úplně vidět. A jdem se podívat dál. Tak a po odklopení displeje můžeme vidět takovou malou destičku. Tady je na ní integrovaný obvod, který se stará naprosto o všechno, takže v případě, že by byl problém v něm, tak už bych to dohromady nedal. Nicméně problém byl v tomto filtračním kondenzátoru. Tady je to nabastlený provizorně jeden, já ho ještě pak vyměním. A celý problém byl v tom, že kondenzátor, který ten byl od výroby, tak vytekl. Tady možná ještě budou pak stopy po nějakém elektrolitu pod ním. A tím pádem bylo usměrnění nekvalitní a nedostatečně vyhlazené. Takže když tady vlastně z transformátoru vede střídavý 12 V s odbočkou prostřed do desky. Deska je dimenzovaná práci se stejnosměrným proudem a usměrnění vlastně fungoval dokonale bez kondenzátoru. A takže jak jsem říkal, piezo reproduktor trošku vrčel a na displeji se zobrazovaly jen nějaké náhodné segmenty. Takže na základě toho jsem se rozhodl, že právě se jedná o kondenzátor, který jsem vyměnil. Jinak toto bývá častá nemoc spínaných zdrojů, protože přece jenom je tady pod tím trafem a trafo docela topí, když běží 24 hodin denně, což tady v tom budíku běží. Dál jsem chtěl říct, že opravdu je poměrně bezpečná, protože není spínaný zdroj, který by pracoval s síťovým napětím. Tady je to síťové napětí do trafa, všechno je izolované na cestě od zásuvky k trafu. Takže když jsem takto rozebíral napájené, což možná bude v komentáři nějakým způsobem hejtováno, jak jsem to měl nejdřív odpojit zásuvky a pak se rozebírat, tak tady skutečně je to všechno izolované až k trafu a výstupy z trafa už nejsou izolované, ty vedou do té desky. Ale není úplně dobrý to takhle pořád dokola rozebírat a skládat, protože já se třeba bojím, že tady ulomím tyto drátky, které jsou takto zapájené v plošném spoji. Tak já tady teďka úmyslně odpájím jeden vývod kondenzátoru, protože ho stejně ještě budu měnit, aby tam nebyl takto nabastlený nějaký, který jsem od někud vyhrabal, ale abych tam dal novej. A podíváme se, co budík dělá předtím. Takže teď jsem odpájil jednu nohu kondenzátoru a budík znovu zapnem. Tak a tady můžete vidět, co to dělá bez kondenzátoru. Tady to je vidět jenom dvojtečka a možná to bude slyšet, když to dám takto blíž k mikrofonu kamery, že piezoreproduktor vrčí. Takže takto se to chovalo i s tím starým kondenzátorem, tady svítí náhodně v podstatě nějaké segmenty. A závada byla takto jednoduchá.